Ahoj, lidé dobří. Tak posledně jsme skončili kapitolou Výklad podobenství. A pokračujeme kapitolou Opleveli mezi pšenicí. Ježíš pověděl i jiná podobenství. Nebeské království se podobá člověku, který zasel na svém poli dobré semeno. Když však lidé spali, přišel jeho nepřítel, nasel do pšenice plevel a odešel. Když vyrostlo stéblo a nasadilo naklas, ukázal se i plevel. Sluhové se ptali hospodáře, kde se vzal plevel. On jim odpověděl, to udělal nepřítel. Máme jít a plevel vytrhat? Horlivě se nabízeli sluhové. Hospodář však řekl, ne, protože při trhání plevele byste vyrvali z kořenů i pšenici. Nechte obojí až do žně. Pak řeknu žencům, seberte nejprve plevel a svažte jej do otýpek, ke spálení, ale pšenici schromážděte do stodoly. Ten, kdo rozsévá dobré semeno, je syn člověka. Pole je tento svět. Dobrým semenem jsou lidé, kteří milují Boha a poslouchají ho. Plevel jsou synové zlého, kteří jednají sobecky a druhým způsobují bolest. Nepřítel, který ho zasel, je ďábel. Žně jsou konec světa. Žence jsou andělé, kteří na zemi pozbírají všechno zlé. Ti, kteří páchají nepravosti, schoří v ohnivé peci jako ten plevel. Spravedlivý však zazáří jako slunce v království svého otce. O hořčičném zrnu a o kvasu. Nebeské království je jako hořčičné zrno, které člověk zasel na svém poli. Je sice menší než všechna semena, ale když vyroste, je větší než ostatní byliny, a v jeho větvích hnízdí ptáci. Tak i Boží království se postupně rozšíří po celé zemi. Nebeské království je jako kvas, který žena vmísí do 3 měřic mouky, až se všechno prokvasí a těsto se znásobí. Tak i Boží slovo se nejen rozšíří po celé zemi, ale změní i myšlení lidí. Stanou se Božími dětmi. Taková podobenství o Božím království vyprávěl Ježíš svým posluchačům. Tak, to bylo dneska. A příště budeme pokračovat kapitolou Utišení bouře. Ahoj!